Je to už neuvěřitelných 20 let od doby, co vyšla legendární polská série stříleček Painkiller, respektive od doby, kdy vyšel její první díl a taky nejslavnější, nejoblíbenější, nejúspěšnější a tak. Je pravdou, že vyšlo i spoustu dalších pokračování, ale tam ta kvalita už byla taková kostrbatá, hodně to kolísalo a bohužel ten konec série dopadl opravdu dost neslavně. A nezachránil to ani pokus o remake, který nakonec v podstatě přidělal jenom malou, slabou část původní hry. To znamená, že hrát remake se ani tak moc jako nevyplácí. Jelikož má to sice parádní grafiku, modernější a tak, ale obsahově je to daleko, daleko chudší než právě původní Painkiller z roku 2004. Ale přestože ta polská střílečka tak nějak v dnešní době už asi upadla do zapomnění, tak v té své době, kdy vycházely další a další díly, tak to stále jako žilo. Fanouškovský komunity po celém světě, no dobrá, tak asi ne úplně po celém světě, ale minimálně doma v Polsku ta komunita byla opravdu velká. Spoustu fanoušků si hra našla i v Rusku, v Německu. Konec konců i u nás. Důkazem toho je i to, že jedno z pokračování pochází právě od českých autorů, ale o tom možná až někdy příště. Painkiller je vlastně takový přímý, dalo by se říci konkurent o něco slavnější chorvatské série Siriusem. Až na to, že seriózní sám vsázel především na humor, zatímco Painkiller obohacuje tu řeš, ty bitky s monstry, obohacuje to takovou ponurou hororovou atmosférou, až trošku jako nezvyklou pro tenhle ten žánr stříleček, ale skutečně ty levely, ta muzika, to audiovizuální jakoby podkreslení těch bitek dokáže vyvolat velmi zajímavou ponurou, temnou, strašidelnou někdy i atmosféru. A díky tomu si u mě Painkiller rozhodně vysloužil pár bodíků navíc, protože to jako mám rád. Když hra dokáže takhle zajímavě zapůsobit, tak to rozhodně stojí za to. Painkiller je navíc naprosto jedinečnou hrou po stránce pestrosti nejenom monster, ale i levelů. Celá hra obsahuje 24 levelů, ale každý se odehrává v úplně jiném prostředí. Prostě jsou to tak od sebe jakoby odlišné, od sebe odloučené lokace a prostředí, že byste to snad v žádné jiné hře nenašli. No, jen si to vemte. V které jiné hře v jednom levelu navštívíte například klášter a v dalším třeba vojenskou moderní základnu. A nebo hned potom nějaký, řekněme, středověký hrad. A jindy zase budovu opery. No, ta variabilita je prostě úžasná a to pomáhá dělat Painkiller velmi, velmi pestrou střílečkou. Navzdory tomu, že ta herní náplň je vlastně jakoby jednoduchá. Přijdete do nějaké arény, uzavře se prostor, na vás vybíhají hromady různých nestvůr, vy je pokosíte a jdete dál. Ale i když to vypadá tak jednoduše, tak Painkiller rozhodně má co nabídnout a celkově za to bych řekl, že je to velmi pestrá střílečka tohoto žánru. Pojďme se teda podívat, jestli Painkiller je stále tak dobrý i po těch 20 letech. Tady máme výběr buď základní hry, anebo přímého pokračování datadisku Battle Out of Hell, ale nás samozřejmě zajímá ta základní hra. A teď tu máme volbu obtížnosti. No, to bude trošku opovídání, protože musíme si tak nějak vysvětlit, o čem ty obtížnosti jsou. Bdělé snění je naprosto primitivní obtížnost pro naprosté začátečníky, jelikož každé monstrum, dokonce i boss, vám svým útokem ubere pouze jedno jediné HPčko. Jo, prostě, to musí zvládnout snad opravdu každý hráč, to není možný, aby to někdo nedal. Navíc, všechny monstra mají pouze 75% HPček, to platí i pro bosse, takže je daleko jednodušší je složit, ale taky není možné vyhrávat a používat tarotové karty. Co to ty karty jsou, to si povíme později.
Pak je tu standardní obtížnost nespavost. To už je normální. Monstra působí normální zranění a všechno je tak jakože OK, takové průměrné. Pak přichází na řadu noční můra. Tady už monstra působí ještě větší poškození, takže to stojí za to a navíc z každé krabice nábojů získáte jenom polovinu. No prostě ty muniční bedny jsou o poloviční velikosti. Navíc už nedochází k automatickému léčení na checkpointech. Každý ten level je vlastně rozdělen na takové arény a mezi nimi soustava checkpointů. Když tam hráč vleze, tak se mu na checkpointu uloží hra a zároveň se vyléčí na maximum. To ovšem platí pro ty obtížnosti nahoře, už ne na noční můru. A pak tu máme nejtěžší obtížnost trauma. Ta se normálně zpřístupní teprve poté, co hráč získá 23 těch tarotových karet. To znamená téměř všechny, až na jednu jedinou. Trauma obtížnost je velmi, velmi drsná, protože nepřátelé působí ještě větší poškození. A navíc po nich nezůstávají žádné duše. To si taky ještě povíme, co to ty duše po nepřátelích vlastně jsou, ale to až o něco později. A navíc už hráč nemůže manuálně ukládat hru. No, takže trauma to je opravdu, jako, to je drsná obtížnost. Každá ta obtížnost má ale ještě své jedno takové zvláštní specifikum. Na bdělé snění jsou celkem 3 levely uzamčené a hráč je prostě hrát nemůže. Na nespavost se jeden z těch levelů sice odemkne, ale ty 2 další jsou pořád ještě uzamčené. Na noční můru se další odemkne, takže už jenom jeden je uzamčený. A to taky umožňuje vyhrát těch 23 tarotových karet. A na trauma je i ten poslední zamčený level konečně odemčený, ale pozor, protože poslední 4 levely celé hry jsou naopak uzamčené. A hráče ještě předtím čeká vlastně alternativní konec příběhu. Takže když si to tak jako shrnete, jo, zamyslíte se, tak ono to vypadá a ono to tak opravdu je, že neexistuje žádná obtížnost, kdybyste si mohli projít všemi 24 levely, které ta hra nabízí. To je divný. Je to hodně divný, ale naštěstí existuje taková vychytávka, takový soubor, který prostě vložíte do adresáře se hrou a to vám zpřístupní všechny levely, odemkne je to na všechny obtížnosti. Takže projdeme si celou hrou, všechny levely, tak jak půjdou za sebou a nic prostě nevynecháme. Ale otázku je, na jakou obtížnost do toho vlezem. No, kdysi dávno, v začátcích kanálu, jsem tady Painkiller už natáčel a tehdy jsem hrál na nespavost. Tak já si myslím, že abychom to jako udělali o něco zajímavější, tak tentokrát se podíváme na noční můru. No, ať to stojí za to. Právě teďka si na sebe pletu dost velký bič, jelikož noční můra je dost drsný režim, opravdu ano. A bude to obtížné, ale snad to nějak zvládnu. Takže vzhůru do pekla, nebo tedy do očistce. Doufám, že cesta bude v pohodě. Stůl je zamluvený na 8. Lije jak z konve. Fakt skvělej den na oslavu mých narozenin. No tak, je to jen přeháňka. Brzy přestane. Stejně tam za chvíli bude. Cože? Thank you.
Tomáš, ber. Co je to? Tak tyhle musíš zabít. Čtyři chlápky, dálnic, vše, co musím províst, je dostat čtyři chlápky, to mám udělat? Pak budu volný, pak ji znovu uvidím? Ano, ale nebude to tak snadné. Jsou to generálové Luciferovy armády. Jsou velmi silní a dobře hlídaní hordami svých sluhů. Ty já zvládnu. Ale proč až teď? Co jsem vlastně zvoral? Se zeptej, co jsem provedl. Proč si myslíš, že si tohle zaslouží? To mi neřekl. Jsem tu, abych ti nabídl tuhle šanci, toť vše. Má své důvody. A nemusí je nikomu vykládat. Udělej to a budeš čistý. Teď já byl čistý. Když říkáš, podívej, nejsem tu kvůli debatě. Zvládni to a budeš zase se svou Catherine. Byl jsi vybrán pro své schopnosti. Podívej, jak dlouho jsi přežil, působivé. A to tě odlišuje od ostatních. Myslíš si, že jsi jediný, kdo to může zvládnout. A proč to prostě nezařídí on? Proč ne třeba ty? Když se zaplete on, útok, který chceme zastavit, propukne předčasně. A tomu samozřejmě chceme za každou cenu zabránit. Myslíme, že se chystají zaútočit velmi brzy a on chce, abys to zastavil dříve, než budou připraveni. Chce rychlou akci. Takže budeš muset pospíchat. Zabij generály a Luciferova vojska se stáhnou. Buď to vezmeš, nebo ne. Když ne, pak nevím, kdy se znovu setkáme. Vím, že jsi tu už nějaký čas a je mi jasné, že chceš pryč. Tvůj čas je teď. Ber nebo nech. OK. Dobře. Potřebuješ zbraně? Přežil jsem tu až doteď, víš? Seženu si zbraně sám. Dobře. Tohle pomůže. Hej, pomůže ti to přežít. Svitek ti bude průvodcem a ty snič vše, co ti stoupne do cesty. Musíš spěchat. Zabij generály dříve, než provedou svůj útok. Brzy si promluvíme. No, kdyby se vám zdálo, že z toho možná nejste moc moudrý, tak to se nedivte. Ani já ne. Ale věc se má asi tak, že jsme po smrti skončili někde na půli cesty, víte? V očistci a tak. A jak se zdá, máme šanci dostat se tam nahoru. Ale nebude to zadarmo. Dostat čtyři chlápky, no to by možná ještě šlo. Ale jelikož ty chlápci jsou generálové Luciferovy armády, hádám, že to s nima nebude tak jednoduchý. Tohle je ten slavný svitek, který nám dal. No, je to spíš taková tabulka, ale je na to mapka levelu. Jak můžeme vidět, tak celá hra je vlastně rozdělená do pěti kapitol. Každá kapitola má určitý počet levelů, tedy v tomto případě první kapitola jich má pět. Vidíme tady ty zámečky po obvodu a tak. No, my samozřejmě musíme jít postupně. Není to tak, že bychom si mohli vybírat, do jakého levelu nebo jakou kapitolou začneme. Takže nás jako první čeká hřbitov. Akorát si říkám, ta lahvička, ten flakonek, který nám dal, nejsem si jistý, co to vlastně znamená, jo, k čemu to jako slouží. Ale je pravdou, že jisté speciální schopnosti získat můžeme. Takže možná, že to právě spolu nějak souvisí. Nás tedy čeká první level hřbitov. To je celkem ponurý místo na procházku, že jo? No, i když jsou taky takový hřbitovní turisti, no, tak my si zahrajeme na jedno z nich a prostě se tam podíváme, uvidíme, no. Tady máme statistiky levelu, ale jelikož jsme tam ještě nebyli, tak vlastně nevíme vůbec nic. Ale víme alespoň to, co všechno se počítá. Odehraná doba, to je jasný, zabitá monstra, to se ví, sebraný duše, jo, k tomu se teďka vrátím. Po řádových monstrech zůstane zelená duše. Když ji hráč vezme, získá jedno HPčko. Existují ale i silná monstra, často slouží jako takový mini bossové.
A ty po nich zbývají červené duše v hodnotě 6 HPček, to už se vyplatí. No ale je potřeba ty duše sbírat rychle, protože po 6 vteřinách z toho světa prostě zmizí. Pak tam máme nalezené zlato. Ta hra má cosi jako takový finanční systém a nalezené zlato nám potom pomůže nakupovat karty, abychom byli připraveni na další levely. To jsou ty taroty. O nich si povíme v zápětí. Pak tu máme sběratelské statistiky pod čarou. Zbroje, no to je jasný. Relikvie, to jsou takový zlatý předměty, které přidávají jakoby to zlato. Každá relikvie vám přidá hnedka 100 zlatých, takže se to vyplatí. Ale téměř všechny se nalézají pouze v tajných oblastech. Pak je tam munice, no to se ví, zničené objekty a nalezené tajné oblasti, jasně. Jediné, co hráč dopředu ví, aniž by tam musel být v tom levelu, je podmínka pro získání tarotové karty. A už jsme u toho. V tomto případě je to podmínka dokončit úroveň. No, tak jako. To asi, aby si nějakou tu kartu užil každý hráč. Hádám, že to by se nám i mohlo podařit. Ale jak to s těma tarotama vlastně je? Ty máme tady. Podívejte na to. Tabulka tarotových karet. To jsou takový ty, ze kterých můžete vyvěštit velký špatný. Ale ne pro nás, ale pro ty nepřátele. Pro ty satanáše, který potkáme. Protože karty nám vlastně můžou pomoct. Každá z nich má nějakou výhodu, nějakou funkci. Tady dolů se dávají zlaté karty. 12 zlatých karet. Maximálně můžeme mít v jednom levelu aktivovaný 3 zlaté karty. A přesně jak se tady píše, zlaté karty je možné použít jenom jednou za úroveň. A navíc se použijou všechny najednou. To znamená, nemůžeme si prostě vybrat, že třeba použijeme jenom tu napravo nebo tu nalevo a ty další si zatím necháme. Kdepak? Když to prostě zmáčkneme, tak použijeme úplně všechny, které tady máme připravený. Zlaté karty teda fungují pouze půl minuty. No, není to moc. Když si vezmete, že délka levelu je tak kolem půl hodiny až hodinu, některý delší a tak. A vy díky tomu získáte výhodu na půl minuty. Není to mnoho. Ale když to správně využijete, jde prostě o to správně použít v ten správný čas a moment, tak tehdy vám to může pořádně pomoct. Protože některé zlaté karty jsou opravdu velmi mocné. Obecně daleko šikovnější jsou ale karty stříbrné. Ty jsou tady nahoře. Můžeme mít najednou jenom 2. A ano, tak jak se tu píše, stříbrné karty působí po celou dobu levelu. No, to je panečku potom už něco pořádného. Takže rozhodně se vyplatí nějakou tu stříbrnou kartu vyhrát, ať máme výhodu. Je třeba to nepodceňovat. Ty úkoly pro vyhrávání karet budou těžší a těžší. A samozřejmě i ty karty budou lepší a lepší. A taky obtížnost levelů bude vyšší a vyšší. To znamená, že pokud hráč vynechá zisk nějakých těch karet, možná potom se dostane do situace, kdy bude velmi těžko nebo skoro nemožné bude získávat další karty. A tak je dobré to nepodcenit a začít karty vyhrávat, jakoby zaměřit se na to, co možná nejrychleji. Tady potom ten číselník, to je ukazatel našich peněz. Momentálně jsme celkem chudí, no, to víte, no, tak taky nám mohl do začátku něco dát, že jo? Takže to bychom měli karty, to bychom měli statistiky a myslím si, že se můžeme pustit do prvního levelu, tedy vydat se rovnou na ten hřbitov. Tohle je ono, hřbitov. No a jsme tu dost pozdě v noci, koukám. Hvězdičky na obloze, jo, za námi velký úplněk. Sakra, ten měsíc je vážně pořádnej. Jako by měl snad každou chvilku spadnout přímo na nás. A za námi za bránou jenom pustina. Tu a tam nějaký suchý pokroucený strom nebo lampa. Statistiky uvádějí 150 monster, 4 tajné oblasti a spoustu dalších věcí, ale ty už pro nás zase až tak zásadní nejsou. Dobrá.
Ale než se vydáme na průzkum tohle bohem zapomenutého místa, podíváme se na naši zbraň. V celé hře je jenom pár zbraní, ale každá z nich má minimálně dvě funkce, takže nakonec jich je celkem hodně. Tohle je takzvaný painkiller. No jo, jmenuje se to stejně jako tahle ta hra. Můžeme roztočit čepele. A to je teda pořádná jízda. Je to ideální na dělání ovocného koktejlu. Nebo případně koktejlu z nějakých těch monster. Nebo taky můžeme vypálit tuhle tu hlavici. Ta sama o sobě je dost silná a dokáže slabší monstra rovnou jedinou ránou zničit a ještě jejich těla jakoby přitáhnout k vám. Pokud ale ta hlavice narazí na nějakou pevnou překážku, tak se mezi ní a zbytkem zbraně vytvoří tenhle ten laserový paprsek. Ten je sám o sobě celkem slabý, ale dokáže zranit nebo možná i zastavit a zlikvidovat některé slabší monstra a to se vyplatí. Je ale třeba na tu hlavici přímo mířit. Protože jakmile prostě sklopíme hlavu trošku jinam, jo, tak už ten paprsek tam není. Je potřeba tam držet určitý úhel, aby to fungovalo, aby ten laser opravdu zářil. A pak je taky možný roztočit ty čepele a rovnou je takhle vypálit. Tohle to dokáže provrtat se skrz řadu slabších monster a totálně zlikvidovat. Ideální je to, když stojí v řadě za sebou, to se ví, jako ve frontě na zmrzlinu. Dobrá, půjdeme se teda projít po okolí a uvidíme. Máme na to zapnutou baterku, můžeme ji i vypnout, žádný problém. Ale je tu taková tma, že bych radši viděl, kdyby bylo lepší, aby svítila. Jenom samý hroby. Jeden vedle druhýho. No, na hřbitově to i tak nějak čekáte, ale... Ale na hřbitově většinou nebývá tak živo. Kdykoliv se nám stane, že v painkilleru narazíme na nové monstrum, přeskočíme nejprve na tuhletu tabulku, abychom si ho řádně představili. Nejprve, jak tu tabulku vlastně číst, i když ona to ani není tabulka, ale to nevadí. Nahoře máme počištěný název toho daného monstra. Hned pod tím je něco jako takový druh. Jo, zombík může být s mečem, s palcátem, s klackem, s klobásou, ne to ne. Ale chápete, co tím myslím, ne? Pak tam máme ukazatel HPček. V našem případě tohodle bubáka je to 63 HPček. To není zase tak moc. Když si vezmete, že například vypálení té hlavice z painkiller zbraně působí daleko větší poškození. Jinými slovy, stačí jediná rána z té hlavice a je po něm. Dál tam máme ukazatel nebo spíš ikonku pentagramu a tím budu označovat, jaká duše po tom daném monstru zbývá. Jestli zelená za 1 HPčko nebo červená za 6 nebo případně žádná, protože jsou i monstra, po kterých žádná duše nezbývá, například stroje. No, kdo by to byl řekl, že stroj nemá žádnou duši? A pak tam máme poškození, které to monstrum dělá. Vždycky to budou 4 čísla a vždycky to první bude 1. A jasně, vy už víte proč. Ale nás nejvíc zajímá číslo 3. Jo, to třetí. Právě to bude zvýrazněný, aby svítilo, protože to je poškození, které to monstrum dělá na naši obtížnost. Takže je to za 10. Vidíte, ten kostlivec nebo spíš nějaký zombí válečník ve zbroji s mečem, vypadá to hrůzostrašně, jo? Prostě nechcete vyrazit v noci na hřbitov a potkat tam tohodle prevíta. Vypadá to, že je to nějaký válečník, možná z dob středověku ještě nebo tak, a nějakou dobu si poležel v hrobě, patrně stovky let. Ale asi se mu to tam už nelíbilo, tak se probral, popadl svůj meč a vylez ven, aby se podíval, jak to tady nahoře dneska vypadá. No, a nejvyšší čas, abychom zkusili opětovně uspat. Ale naštěstí, jak je takové rozespalé, jo, to víte, prostě dlouho tam ležel, tak je velmi pomalý. Zombí válečník je opravdu jako děsně pomalej, sotva se plouží
a i ty útoky mečem, než se napřáhne, máte čas uhnout. A navíc 10 poškození mečem, to je dost málo. Vypadá to, že se mu pořádně vstupil během toho odpočinku. Takže zombie válečník to není žádný velký problém. Ale může být problém v případě, že vás dokážou obklíčit, protože jich může najednou zautočit velmi mnoho a pak už to je zlý. Ale myslím si, že se s ním dokážeme vypořádat. Tak jo, nejseš rychlej. Já tě vrátím zpátky do hrobu, jo? No. A je to. Stačí jedna rána na jednoho šmejda. Takhle to nebude fungovat. Uděláme to takhle. Paráda. A už zbývá jenom poslední z party. A je to. Naše první bitka dopadla úspěšně. A takhle vypadá ta zelená duše. No, za jedno HPčko. Vypadá to, že ty náhrobky jsou v polštině. Tak to si moc nepočtu. 1800, kolik to tam je? 88? MDC... To je... 1832. Teda... Zdá se, že tenhle ten hřbitov už leda co vzpamatuje. 1845. Další hroby a další. A tady je dokonce zapomněli zaházet hlínou. Nicméně tohleto, to je rakev. No ano, můžeme ji zničit. A i když to vypadá zvláštně, tak je prázdná, ale jsou v ní penízky. 2 zlaťáky. Jeden zlaťák je vlastně za 2 jakoby penízky, jo, takže dohromady už máme 4. Kdybychom narazili na stříbrňák, tak ten je za 1 peníz. Tudy nepůjdeme. Prostě to nejde. Je tam zeď. Ale to je právě způsob, jak jakoby zastavit hráče, aby zůstal v aréně a nešel někam, kam ještě nemůže. Pomocí takovýchto těch pomalovaných zdí. Kde jsou nějaký další hroby? Ty už vypadají poněkud kvalitněji, i když podívejte na tu hromadu mechu, co to obrůstá. Urnička. A s penízkama. To se hodí. Ha. Tady se normálně válí nějaká zbraň. Vypadá to jako brokovnice a ten štítek nad ní, ten ukazuje, jaká munice v ní vlastně je. Ano, máme brokovnici. Ta má 2 módy střelby. Ten první je celkem základní a asi bys to i odhadli, jo? Prostě výstřel. Brokovnice je na malou vzdálenost velmi silná, ale na dálku velmi, velmi k ničemu, protože má zatraceně velký rozptyl. Pak má ještě druhý mod, ale do něj nemáme ani jediný náboj, takže to zatím nebudeme ani si vysvětlovat, protože by to ani nebylo možné. Ale takhle vypadá zásobník dobročky. Takhle hranatej, čtvrcovej, jo, prostě krapka, to se nesplete. A je toho tam celkem dost. 12 kousků, to není málo. Ale no tak. Jeden penízek tam zůstal. Já ho chci. A máme ho, dobrý. Penízky, stejně jako duše, po chvilce zmizej, takže je potřeba je sbírat rychle. Zdá se, že tady mezi těmi hroby už nic dalšího není.
že bychom měli jít dál. A tohle je checkpoint. Ten kurzor nahoře, no ta směrovka, ta za normální okolnosti ukazuje právě k checkpointu, anebo když se bojuje, tak k nejbližšímu monstru. Jo, právě nám to uložilo hru. Ale nevyléčilo nás to, ačkoliv ono by to ani nešlo. Ale zkrátka, kdybychom hráli na nižší obtížnosti, tak nás to zároveň vyléčí na maximální hodnotu, tedy na stovku. Pokud teda nemáte víc, to se ví. Půjdeme dál. Ale v dálce je nějaká velká hrobka. Možná nějaká hodně zámožná rodina. Jedeš? Podívejte na ty chudáky, jsou nějaký zmatený. Tamhle ten nahoře vůbec neví, kde se vlastně vyskyt. Konečně na to přišel. Hej, kam běžíš? Pojď sem. Tak. No jako nedivte se, kdybyste byli pár set let v hrobě a pak se probrali, tak asi taky nebudete jako moc svěží a nebude vám to moc myslet. A ta dezorientace se dá očekávat. A je to. Zdá se, že tady máme čisto. Půjdeme to prozkoumat. Projdeme se mezi hroby. Podíváme se, jestli bychom tu nenašli nějaké další nádoby se zlaťákama nebo náboje. Těch je tu celkem dost. Další urnička. Taky bychom mohli tu hrobku obejít. Další hromada rakví. Hádám, že pozůstalí jim to tam dali, ty penízky, aby jako měli na cestu, jo, do záhrobí. Protože nevíte, jak je to tam drahý, jaký tam jsou ceny za služby a tak. Minimálně ten převoz, znáte to převozníka, ne? Ten si účtuje hodně. A kdo ví, jak je to potom tam dál? Velký kříž. Podívejte na tu hrobku. Tamhle nahoře září nějaký zlatý předmět. Ano, to je právě ta relikvie ze statistik. První a poslední v tomto levelu. A teď otázka. Jak se tam nahoru krucina dostat? Tak nahoru nevyskočím. No, zničíme tady ty nádoby. Zkusíme to obejít. Abychom zjistili, že tu nikde není žádný žebřík. Ale je tu tahle ta lampa. Jako jediná nesvítí. Asi je rozbitá. Nicméně mohli bychom tu lampu schodit. Tak. A teďka po ní vyskáčeme nahoru. A vidíte to. A zlatý kříž je náš, stejně jako první tajná oblast. Hnedka jsme díky tomu získali 100 zlatých a taky hvězdičku za kompletní sběratelskou, řekněme, aktivitu. Všechny relikvie. Tak je odsaď pěkný výhled po okolí. Tamhle jsou nějaké další velké hrobky. Ten hřbitov je obrovský, ale podívejte tamhle na to. Jakoby mezi námi a tamhle tím dalším dvorkem z hroby byl nějaký prostor. Dokonce tam vidím nějaký krabice nebo co. Ale jak se tam dostat?
Ten dvorek je úplně uzavřený. To je zvláštní. No nic, vrátíme se dolů a podíváme se dovnitř. Tak tohle je zbroj. Je nahoře. A nějak se mu nechce spadnout. Už. Našli jsme bronzovou zbroj. Bronzová zbroj, to je za stovku armoru. Ale teď na to zrovna není vhodná doba, máme tu trable. Kšá. Tohle je moje hrobka. Tedy jak se to vezme? Nerad bych tady skončil na věky, to víte. Existuje taky stříbrná zbroj, ta je za 150 armoru. A ještě zlatá, ta je za 200 armoru. Ale není to tak jednoduchý, protože stříbro je lepší než bronz a zlato je lepší než stříbro. To znamená, že pokud máte ku příkladu 50 bronzového armoru, tak je to pořád méně, než když máte třeba jenom 25 stříbrnýho. Zkrátka, čím vyšší kvalita, tak tím zároveň vyšší ochrana. A to hodně znamená. Vrátíme se zpátky a uvidíme, co tu je dál. Banshee. To takhle pozdě v noci jdete na hřbitov a najednou vidíte, jak se nad nějakým hrobem sklání nějaká stařenka. Tak si říkáte, co tu zatraceně dělá takhle pozdě. Oslovíte ji, hele babičko, to už se chystáte do hrobu a ona se otočí a vy najednou víte, že z toho hrobu právě vylezla. Tohle je Banshee, podle mytologie nějaká víla, která zvěstuje příchod smrti svým nářkem a tak. Zajímavé je, že nepůsobí naprosto žádné poškození. Hoho, dalo by se tedy říci, že je to ten nejsnazší nepřítel, jaký ho ve hrách vůbec můžete potkat. A to navzdory tomu, že má 111 HPček, což už je tak jako takovej standard, jo. To už jako možná i nějakou tu slabší ránu vydrží. Ale ona sice nepůsobí žádný poškození, ale nablízko vás dokáže podrápat a když se to stane, tak vám na malý okamžik najednou zatemní výhled. Na dálku dokáže opravdu naříkat ten vřízkot, ten je strašný, je úplně nervy drásající. A to vám zatemní výhled mnohem déle. Jakoby na vás opravdu sáhla sama smrt nebo tak něco. Takže sama o sobě Banshee se vlastně dá zvládnout úplně v pohodě. Nějak přetrpíte, že nic nevidíte a dostanete ji. Ale Banshee je nebezpečná v případě, že v okolí jsou další monstra. Ona vám prostě zatemní výhled, no a pak nevíte, co se kolem děje. Ty ostatní potvoráci vás udolají. A v tom právě tkví její velká nebezpečnost. Je prostě potřeba si na Banshee dávat pozor a je-li to možné, tak se na ní přednostně zaměřit. Babička! Kruci, nic nevidím! Zatraceně, to je ale agresivní. No tak? Ale zdá se, že je tu sama. V takovém případě to s tou Banshee je v pohodě. Akorát můžeme zjistit, co vlastně dokáže. Ale tehleté se nějak nechce vřískat. A radši by nás poškrábala. Jedeš, babo? Hejno havranů z ní vyletělo. Jak je to možný? Tohle je nějaká velká brána. Asi do hlavní části hřbitova. Hádám, že tahleta část bude spíš novější. Možná, že se ten hřbitov musel rozšířit a tak přidali jednu bránu navíc a tenhle ten prostor. Půjdeme teda dál. Je to tu dost velký.
Už jdou. A je jich fakt hodně. Ale můžeme se schovat za bránu. Jak nejsou chytrý, budou mít problém vůbec projít. Podívejte na to, zavřeme. A no, nějak to nevyšlo. Sakra. Nahrnuli se sem skoro všichni. No, ta brána se prostě dá strašně dobře otevřít. Tak nám tohle to nevyšlo, ten plán. Ale aspoň bylo kam ustoupit. Jenomže jsme bez nábojů. Naštěstí tady jsou hnedka tři hromádky. To je bezva. Malinka ta urnička. Ale pořád tam jsou dva zlaťáčky. To se hodí. Je taky. Je tu nějaká kamenná kniha. Absolutně nemám šanci to přečíst. Ale je tu obrovská hromada nábojů. A rakví. Jakoby hrobník nedělal svoji práci, nebo co? Nebo možná to jsou prázdní rakve, které teprve čekají na svého majitele. V každém případě ty peníze se hodějí. Rozhodně je berem. A kostel. A do toho ty strašlivý zvuky z dálky. Zní to jako nějaký nářek nebo tak. Ty skla. Skoro nic přes ně není vidět. Ale je tam nějaký prostor. Nějaká velká kostelní síň. Velký kostelíček. Tohle bude zadní vchod, ale zavřený. Další spousta rakví. Tohle je zajímavý. Určitě si říkáte, co to vlastně je. Vypadá to skoro jako taková ta duše zelená, ale tohle to je oranžový. Tak tohle to je léčení. Přidá nám to 25 HPček a dá se to najít celkem častokrát v průběhu hry. Ale jelikož máme tolik HPček, tak to nemůžeme ani sebrat. Ale kdo ví, možná se nám to bude ještě hodit. Ten měsíc. Jo, půjdeme tudy. Podívejte na to, je tam nějaký sud. Vypadá sympaticky. Možná bychom si ho měli vzít. To pěkně rychle. Než se to sesype. Kdyby to spadlo a ten sud byl potom, tedy kdyby byl ještě pod tím, tak nemá šanci. Normálně by ho to zničilo. Ale takhle ho máme my. Otázkou je, co s takovým sudem jako budeme podnikat.
Můžeme ho vzít sebou, to jo, proč ne, ale... Opravdu se nám bude hodit? Tady vedle je další prostor. Je tam nějaká větší podivně tvarovaná hrobka, nebo co? Banshee. Jedeš, bábo? Zombí vojevůdce, to není bytost, kterou byste na hřbitově chtěli potkat. Vypadá to podle vzhledu a tak, myslím tím podle stupně rozkladu a tak, že pochází z ještě daleko starších dob než ten zombík s kostlivou hlavou. Ale je daleko nebezpečnější. Vypadá to, že pobral daleko více zkušeností. A nebo je tak jako odlehčený, jo, jak mu odpadlo to maso a tak, a prostě pospíchá. Pohybuje se opravdu poměrně rychle a když k vám přijde, nejdříve vám jednu natáhne tím štítem. To vás sice nezraní, ale otočí to prudce pohled do strany, jak vám prostě natáhne jednu do ksichtu a hned potom přijde sek mečem. A ten je za 15. To je víc než ten původní zombík, takže to je nebezpečný. Navíc tenhle ten zombí vojevůdce vydrží zhruba dvakrát tolik. Není zase tak snadný se s ním vypořádat. Prostě to už je protivník, na kterýho je potřeba dát si opravdu pozor. Prostě mít z něj nějaký ten respekt, jinak vás může snadno udolat. Navíc zombí vojevůdce nemá rád ty ubožáky, ty kostlivý zombíky ani trochu. Občas se stane, že se na nějakýho z nich zaměří a normálně mu usekne hlavu. V takový moment si řeknete, ha, oni se bijou mezi sebou, to je bezva. Jenže ono to tak jednoduchý není. Ten normální zombík bez hlavy se začne najednou s napřeženým mečem otáčet na místě. Takže pokud se k němu přiblížíte, tak vás může dost zásadně poškodit. Sice je pravda, že po nějaké době sám padne a tím pádem vlastně máte o jednu starost méně, vlastně vám ten vojevůdce pomůže, ale je potřeba prostě dbát na tu danou situaci. Někdy to pomoct může a někdy naopak ne. Ale vůbec je to zajímavé, protože na tom je vidět určitá nevraživost mezi některými těmi typy monster. A to je zkrátka velmi zajímavý jev. Tady na hřbitově se dají nalézt i daleko horší věci, než jsou jenom ty kostliví zombíci. Naštěstí Sud je tu pořád s námi. Protože podívejte na to. Tahle ta podivná hrobka zepředu má normálně název, hrob nějaké rodiny, z boku výklenky a vzadu kamenná deska. Jenže ta kamenná deska v sobě má prasklinu, vidíte? Jenže normální střelba to nedokáže zničit, ale podle té praskliny to vypadá, že už to moc nevydrží. A proto právě máme s sebou ten Sud. Stražíme ho sem. Snad se mi to konečně podaří. A odpálíme. Podívejte na to. Tak tohle je, vážení diváci, takzvaná velká duše, která je velmi vzácná a za celou hru ji potkáme jenom párkrát. Objevuje se především v tajných oblastech, a to velmi dobře ukrytých, jako je třeba tahle. Velká duše nám totiž přidá hned 100 HPček. A to klidně nad stovku. Takže to je úplně neskutečná vzpruha. Ale vemte si, jak strašně obtížný je na tuhle tajnou oblast přijít. Nejprve přijdete sem, no ten Sud samozřejmě odpálíte, protože netušíte, že se může hodit.
Přijdete sem, uvidíte tu prastlinu, řeknete si, no možná by to šlo nějak. Tak se musíte vrátit ke starší pozici a musíte ten sud zachránit, aby na něj nespadla ta střížka. Pak ho musíte dovalit sem, ale dát na něj pozor, aby náhodou neexplodoval nebo tak. A teprve pak to odpálit. Jak říkám, mimořádně dobře ukrytá tajná oblast. Ale sakra hodně se to vyplatí. Pobereme zlaťáky a půjdeme zpátky. Do kostela to nejde, ale podíváme se tamhle naproti. Ale ne. To byla rána štítem. A hlava je dole. Uhni. Uf. Ještě, že máme tu velkou duši. Tohle už začíná být zlý. Ale ne. To je nějaká slezina starých ježibab, nebo co? Divné je, že zatím nedošlo k tomu, aby začali vřískat. Ale i to podrápání je pěkný hnus. Jdeš, babo? A do toho ty havraní. Je jich tu daleko víc. Vša. No, to je srovnalo. Vydá hnedka dvě mordičky. To je celkem dost peňousků, to se hodí. Další náboje já už ani nepotřebuju. A tady taky. Je jich tu tolik. Zatracený havraní. Další baba. Tak takhle zní ten vřískot. To je děs. Nic nevidím. Zmlkni, babo. Máme štěstí, že už tu byla sama. Ale počkat. Támhle je ta velká hrobka, na který jsme našli ten zlatý kříž. To znamená, že mezi náma teďka je takovej ten malinkatý uzavřený dvorek, který jsme tam viděli. A támhle v koutě je další sud. Se o to pokusíme. Hlavně opatrně. Kdyby se nám ho omylem podařilo dovalit někam ke stěně a už s ním nešlo hnout, tak už ho nevyužijem. Teď otázkou je, jak to tam ale vlastně bylo s tím dvorkem. Protože tahleta zeď má vlastně 5 bloků a my musíme odpalit tu správnou.
ale tuším, že to bylo někde tady. Tak uvidíme. Jo. Podívejte na to. Úžasná tajná oblast. Tak tohle je... Emopek. Je to vlastně bedinka se smíšenou municí. A to znamená, že přidá náboje do všech typů zbraní, které hráč má. Což je bezva. Sice od každého jenom trošku, ale i tak je to prostě úžasný, protože jo, prostě dohromady to obsahuje spoustu a spoustu nábojů. Hlavně když máte hodně zbraní už. A to taky znamená, že můžeme použít a ukázat si tu alternativní funkci brokovnice. Podívejte na to. Wow. Je to takzvaný zmrazovač. Je to ideální na dělání zmrzliny, anebo když chcete zmrazit nějaký monstrum. Jakmile je monstrum zmražený, tak se nemůže hnout po nějakou dobu, než se opět rozmrazí. Ale taky, během zmražení stačí jediný zásah a rozpadne se na kousky. Dokonalý je, že ta zmrazovačka dokonce účinkuje i na některá, ne všechna, ale na některá silná monstra. A to potom samozřejmě velmi, velmi usnadní ty souboje s nima. Jedna bedna je i tady. Tu bychom nemohli minout. A ty ohně. Ah. Vypadá to jako vana, ale v tom bych se teda koupat nechtěl. Radši půjdeme dál. To je nějaká mlha. Zvláštní. He. A je zbražen. Uhni, já utíkám. No, že by šel po něm, že by mu ukradl hlavu, nějak se k tomu nemá. Jo, tohle na chvilku zadrží. Je tu nějaká malinkatá hrobka, nebo spíš kaplička, ale zavřená. Mraženej. Tohle je velký. Další emopek. To si dám líbit. A dokonce nějaká velká rakev nebo co. Je na tom nějaký výjev. Parta nějakých dětků, jako by tam se po někom sápali nebo co. Nevím. Přijde mi to spíš jako nějaký antický výjev než křesťanský, ale kdo ví. Každopádně... půjdeme to tady projít. Ta mlha je dost nepříjemná a mohli bychom jít pryč už, ale... ale... jakmile skončí boj, tak se tahle ta kaplička otevře. A to, co je uvnitř, to je naprosto úžasný. Vidíte tu barvu? Tohle už není bronzová. To je rovnou zlatá, ještě k tomu tajná zbroj. Takhle úžasná věc. Zlatý zbroj většinou bývá jenom v dobře ukrytých tajných oblastech, ale tohle je velká výjimka, protože najít tohle, to není zase až tak těžký. Jenom musíte dát pozor a neodcházet moc brzy. Jinak se zdá, že tu nic není, takže půjdeme dál. Jo, ale kam vlastně? Hřbitov máme projítej. Tam to byly patrně nejstarší hrobky. Dost možná někoho velmi zámožného. Hej! Nemůžeme zpátky!
Napalo mě sudy! Ještě, že tudy neprojdou. No, to byl pořádný nápor, ale zvládli jsme to. Ještě nějaký opovdělec. Kostel se otevřel. Mohli bychom dovnitř. Ale ne. Co to tam visí? A hlavou dolů. To je dost hrozný pohled. Ještě, že jsme na tom tak dobře. 200 zlatýho armoru, 174 HPček. Jinak bych se bál tam dovnitř opravdu vejít. Vypadá to opuštěně, ten kostelík. Ale není. Stejně jako každý kurník musí mít svýho kohouta, který to tam vládne, tak i každý strašidelný hřbitov má svýho démona, který to tam prostě řídí, má to tam na starosti. Je to velký šéfik. A to je právě on. Démonů potkáme hned několik různých druhů. Tenhle ten je takzvaný černý. A když se na něj podíváte, tak hnedka víte, že tohle bude zlý. S tímhle se do křížku pouštět jako nechcete. Podívejte na ty zoubky, jo? Ten by vás sežral jako nic. Nejspíš nás taky sežere. Má nehorázných 1000 HPček a je to taky naše první monstrum za červenou duši. Takže první opravdu silný protivník. No, prostě respekt. Podívejte na to, jak je obrovský, hotovej obr. Ta gigantická zbroj na něm, jo? Jak mu to tam svítí. To je hrůza. Má dokonce 2 útoky. Na blízko vám prostě jednu natáhne pěstí, to je za 20. No, když vidíte tu velikost, možná byste řekli, že to je nějak málo, že jo? Ale tak, co já vím. Možná, že zapomněl chodit na svý kurzy boxu, tak mu to moc nejde. Ale co mu rozhodně jde, tak to je tu a tam vypálit takovej magický, skoro ohnivej, řekl bych, projektil. A to je fakt jako brutalita. Na kurzy magie rozhodně chodil důkladně, to mi věřte. Protože to je za 60 HPček dolů. No to je katastrofa. Takový průměrný hráč prostě přijde před něj a má, řekněme, 100 HPček a možná ještě nějaký ten armor, řekněme bronzovej, jo, jako normálka. No tak v takovém případě mu stačí 2 zásahy tou magickou střelou, a hráč končí. Jinými slovy, prostě na něj je třeba jako dávat si pozor. Naučit se, jak vypadá ten pohyb, který dělá, když se chystá vypálit tu střelu a za každou cenu uhnout. Jinak to špatně dopadne. Naštěstí démon, i když na to nevypadá, má jednu slabinu. Občas se stane, že po zásahu se jakoby zakloní. Teďka nevím, jestli je to kvůli tomu, že je ochromený, nebo že se potřebuje protáhnout, ale zakloní se a zůstane chvilku stát na místě. A to je šance, jak od něj utéct, nebo mu případně ještě napálit pár dalších ran. No, budeme toho muset využít. Konečně přichází pořádný souboj, no tak jo, jako musíme si věřit, musíme to dát. Je to velký šéfik tohle hřbitova.
Tak jasně, že ho musíme dostat. Jdeme na to. Podívejte, jak je obrovský. Ve srovnání s těma ostatníma. Nejde zmrazit. Tak. A už je to jenom mezi náma dvouma. Jo, prostě ráno pěstí od tohletoho obra dostat nechcete. A už vůbec nechci dostat tu magickou střelu. Ačkoliv bychom to přežili, máme zlatou zbroj, spoustu hápeček. Tak jo. Hele, pojď do mě, jo, pojď. No tak. Dělej, pojď, pojď. Oh. Alespoň vidíte, jak brutální ochranu poskytuje ta zlatá zbroj. No, pojď ještě. Dělej, pojď, pojď, pojď. No. Každý zásah bolí. A nebo to se jenom protahuješ? Abys ukázal, jaké seš boreče. Jseš ale tvrdý. A už máš dost. Tak tohle to je exitový portál. Tímto portálem končí každý level. Ale ještě nebudeme odcházet. Jakmile se objeví exitový portál, tak většinou se všechny bariéry a zábrany otevřou. Podívejte. To znamená, že najednou hráč má možnost projít celý level, jak chce, a případně ještě sbírat některé věci, nebo hledat tajné oblasti a tak. S těmi tajnými oblastmi je to ale složité, protože spousta z nich se jaksi nedá za každých okolností objevit. Vemte si třeba ty sudy, když o ně hráč přijde, když je omylem zničí nebo tak, tak už ty tajné oblasti nikdy neobjeví a může si tu klidně běhat, jak dlouho chce. My jsme tu ale nic zajímavého nenechali, takže se můžeme vrátit zpátky do kostela. A ještě si prohlédnout ty malby tady. Podívejte na to. Satanáši se bojej toho světla, toho chlápka nahoře. Vidíte, jak má tu divnou kouličku kolem hlavy? To bude asi žárovka. Nejspíš to znamená, že mu ta hlava svítí. A tady nějaký ďábel. Vypadá dost vyděšeně. Dobře ti tak, satané. A tady další. A další. A... ošklivé. A tady na kříži. A tamhle ještě jedna veliká malba. Ale není to moc dobře vidět. Posvítíme si na to, ale stejně. Je tam nějaký výjev. Možná něco z Bible, těžko říct.
Ale je to tak zašlé, že už těžko to někdo rozluští, no. V každém případě víc toho tady není, zdá se. I tady kdysi něco bylo. Ale ty malby jsou příliš vybledlé. Tak snad abychom šli. Tomu říkám parádní souhrn statistik. Trvalo nám to dost dlouho, na to, jak je tenhle ten level krátký, jak má málo monster, ale to je tím, že jsme si hodně povídali. U těch dalších levelů, pokud nebude zase hromada nových předmětů nebo zbraní a tak, tak by to mohlo být i o něco jaksi rychlejší a svižnější. Ale vraťme se ještě k těm hvězdičkám. Protože jednak je to takový pěkný ukazatel toho, co všechno hráč dokázal sesbírat, ale především to v jednotlivých dílech Painkillera funguje tak, nebo alespoň by to tak mělo fungovat, že když hráč získá všechny hvězdičky ve všech levelech, tak potom získá speciální tajnou výhodu, která mu umožní používat zlaté karty, kolikrát chce během levelu. No, to je potom naprosto na pohodu to hrát, že jo, to je úžasný. Háček je v tom, že většina dílů Painkillera má ty statistiky zabagované, a tak není možné získat všechny hvězdy. Mně se to akorát kdysi povedlo u toho prvního datadisku, tam to možné bylo, ale jinak nikdy. No nic, tak půjdeme dál. A tenhle ten pohled je k nezaplacení. Úkol byl splněn a tarotová karta odolnost je naše. Zranění, která utržíš, se snižují na polovinu. A tím je řečeno vše. Takže pokud nepřítel působí hodně velké poškození, tak tím spíš nás to chrání, protože tím více HPček ta karta jakoby zablokuje. To znamená, že je to ideální pro souboje s monstry, které působí velké poškození, nebo prostě obecně tam, kde očekáváme, že nás častokrát zraní. Velmi šikovné, a navíc pouze za stovku, a to my máme. Čeká nás další level s názvem Vstupní síně, nebo také v originále Atrium. A naším úkolem bude zničit všechny předměty. No, tak budeme se muset snažit, protože třeba tohleto se nám na hřbitově nepovedlo. A to jsem se jako snažil zničit všechno, ale něco tam hold uteklo. Ale než vyrazíme, tak si pořídíme kartu. Peněz na to máme dost, takže pojďme tam šoupnout odolnost. Takhle si můžeme ještě zvětšit a prohlédnout. Tak. No a hlavně nezapomenout, že ji máme. Použít ji v ten nejlepší možný moment, aby nám to maximálně pomohlo. Pojďme na to. ...188 monster, to už je o něco víc, ale pořád poměrně nízký počet. A 4 tajné oblasti. Kde to jsme? Hádal bych, že jsme se sem dokázali dostat možná skrze nějakou díru v okně. Vypadá, že jsou zazděný, ale možná jsme tam našli nějaký průchod. Rovnou do pokladnice! Truhla plná zlata! Zvláštní místo. Sudy. A jistě plné vína. Úplně si umím představit ty lidi tady, jak pomocí chlastají a válej se tady po zemi. Zatímco ty slabší,
ty horší, to víno naopak zpracovávají, pěstujou a tak. Jenom aby si velký šéfové kláštera, nebo zkrátka toho místa, kde se nacházíme, mohli užívat chlastu. Nějaký svatý. Nějaký mnich. Mnich je typický obyvatel každého kláštera. Chodí sem a tam, většinou po skupinkách, v řadě za sebou třeba hlava sklopená dolů a tak. Třeba když jdou ráno na ranní modlitbu, nebo na tu večerní. To víte, mají jich třeba hodně. Jenže říkáte si, že by bylo fajn, kdyby zvednul hlavu a vy jste se mu podívali do tváře. A on to udělá a vy najednou víte, že žádnou tvář tam nemá. A za to má v ruce zatraceně velkou sekeru. A ta bez pochyby nebude na štípání dřeva. Na to má moc divný tvar. Ale na stínání hlav nebo končitin to bude jako dělaná. Zlej mnich je typický obyvatel Atria. Nemá moc HPček. Vlastně podobně jako ten kostlivý zombík ze hřbitova, ale působí tou sekerou daleko větší poškození. Za 20, to je takovej průměr, takže je potřeba na to dávat pozor. Naštěstí není moc rychlej a dá se snadno zlikvidovat. Ale pozor, protože tu a tam se mnich objeví, hodí po vás sekeru a hned potom umírá, protože bez ní prostě nemůže žít, bez své sekery to nejde. S takovýma není těžké se vypořádat, protože vlastně sami zemřou. Jenže může to být zrádné, když nevidíte kolem sebe a sekera na vás letí třeba ze zadu nebo z boku, to se pak těžko ujíbá. Takže je potřeba na tyhle ty vrhače seker dávat pozor. Kruci. Se mi zdá, že tu nejsme vítáni. To byl zrovna ten, co vrhal sekiru. Ale netrefil se. Jsou dole. A je jich tam plno. Jen pojďte. Podívejte na to, tamhle naproti je hromada emopeků. Velký bedny se smíšenou municí. Jsou i nahoře. Socha nějaké ženy. Těžko říct. Vypadá to, jako by snad naříkala. Možná nad tím, co se z tohohle kláštera stalo. Mohli bychom jít dál, do checkpointu a tak. Ale je tu nějaká nenápadná odbočka. A dokonce tajná. No, opravdu není těžké tuhle tajnou oblast odhalit. Stačí si jen trošku dávat pozor a všímat si věcí kolem sebe. A ta odměna je úžasná. 3 emopeky. Ale pozor, to není všechno. Je tu ještě truhla plná zlata a velká truhla plná... Sakra, to je tak obrovský, že to ani nejde rozbít. Jak to sem ty mniši dokázali dostat? A kde to nakradli? Já to snad nezničím. No tak? Wow.
Tak tohle je, vážení přátelé, nová zbraň. A rovnou tajná zbraň, jakoby z tajné oblasti. Protože než bychom ji našli normálním způsobem, tak na to bychom si ještě museli počkat. Tohle je takzvaný kolíkovač a má dva mody střelby. Ten první je, že to vystřelí kolík. Kolík letí po jakési parabole, to znamená, že ne úplně přímo, a na velkou dálku je prostě třeba mířit trošku nad cíl. Ale lítá opravdu rychle a to poškození je velmi vysoké. Většinu slabších monster to dokáže na jedinou ránu zrušit. Druhý mod střelby je granát. Ten má podstatně omezenější dosah, ale ta exploze stojí za to. Teoreticky je taky možné vypalit granát a zároveň ho odpalit kolíkem, ale... To se teď celkem těžko se to provádí, no. Ale dá se. Teoreticky se to opravdu dá. Ale nebudu to dál zkoušet, jo, zase tolik granátů nemáme. Každopádně můžeme tu zbraň využít, je bezvadná. Oh. Podívejte na ty chudáky. Říkám si, jestli to byli nějaký cizinci, kteří třeba omylem zavítali sem do kláštera, třeba hledali nocleh nebo tak a takhle dopadli. A nebo jestli to jsou jedni z nich. Možná takhle potrestali někoho za svůj řad. Půjdeme dál. Tak co? Jak si užíváte vlastní medicínu? Totiž přilepení na zeď. Jsou tu nějaký obrázky. Jakýsi anděl s mečem tam kosí nějaký satanáše. I když to skoro vypadá, jako by tamhle ten, co se schovává za ním, byl spíš jeho kámoš, nebo tak něco. Je tam jakási tvář. Zvláštní, že oni ji nemají. Další obrázek. Nějaký svatý a beránek a spousta modlících se lidí, no. Okno ven. Teda, podívejte na tu hromadu explozivních sudů. To se chystají na ohňostroj? Další obrázky. Další svatí, další beránci, další satanáši. A tady je zbroj. Dokonce bronzová, vynikající. Možná, že ten chlápek nahoře je přímo Ježíš, já fakt nevím. Každopádně půjdeme ven. Wow. Ta obloha dneska vypadá opravdu hrozivě. Alespoň, že už není noc, ale zase prší. Ty sudy. Na jednu stranu by nám mohli pomoct, ale docela mě to děsí. Taky by nás mohli velmi snadno zničit. A sakra, už jdou. No tak. To byla sekira.
Podívejte na to, je to vůbec možný? Jak můžou mít tolik prachu tady? Takových pokladů. Tam ještě jeden. No, vrhání sakery mu moc nejde. Tohle všechno nakradli od nějakých ubohých věřících? Hádám, že to nemají na opravy kláštera. Ne, že by to nepotřeboval, ale nezdá se mi, že by s těma penězma cokoliv prováděli. Ale hamižně sbírat peníze, to jo, to jim jde. Tady taky. A takhle vypadá munice do kolí kometu. 10 kolíků, to není špatný. Kdo by to byl řekl, že vyplenit klášter, jako to teďka děláme my, je tak výnosný. Když to takhle půjde dál, budeme na konci levelu pořádně bohatý. Už teď máme skoro 200. Pojďme dál. Tamhle další zbroj. Ah, těch sudů. Cesta nahoru. Ale ne. Zápalný sudy. Rychle pryč. Co je to? Ale klášter má i své mnišky, nebo spíše psychomnišky. Vypadá jako obyčejná smrtka. Ačkoliv taková smrtka není zrovna něco, co byste chtěli potkat. Opravdu ne. Tahle ta navíc třímá velkou kosu. A to nebude jenom nástroj na zemědělské práce. Spíš na takové popravčí práce, řekl bych. Smrtka má hlavně velkou výhodu v tom, že se pohybuje hodně rychle a to takovými kolébavými pohyby ze strany na stranu. A z toho důvodu může být obtížné ji včas zasáhnout. Je potřeba před ní raději utíkat, když je to možné, a snažit se jí zpomalit, jak jenom to půjde. Má poměrně dost HPček, 129. To není málo, už nějakou tu ránu možná snese. A poškození, které tou kosou dělá, je 20. A vlastně stejně jako sekera toho mnicha. Zastavíme je. Ne, tady jsou taky. Lezou sem. To je naučím. Tohle nezvládnem. Musíme dolů. Oh!
Jdou sem pořád další a další, to snad není možný, kolik jich tam je. To už byl poslední granát. A pořád tam jsou. Dva HPček. To není zrovna dobrý. Pořád jdou další. Konečně. Tak tohle bylo mastný. Máme štěstí, že jsme naživu. A zvláštní prostor. Možná tady skladovali ty sudy. A tady? Tady se jim to nějak rozpadlo. Dvířka jako nic moc. Ale další sudy. A jestli pak nemají něco taky pod schodištěm? O, podívejte na to. Zlatý předmět. No, parádní úkryt. A dokonce ani ne moc velký, stačí se jenom trošku zajímat a podívat se. A hnedka zlatý kříž. Bezva. Podíváme se ale ještě jednou tam nahoru. Tady je to zavřený, neprojdem. Další náboje, to se hodí. Taky zavříno. Ale odsaď? Jo, to bychom dokázali. Máme sice dost zbroje, ale zpátky se sem už asi nevrátíme. Tak. Hele, tamhle naproti vidím léčení. U té sochy. To potřebujeme. To je ale velká síň. A zase plná sudu. Ďábelský mnich. Je další obyvatel tohodle prokletého kláštera. Vypadá opravdu ďábelsky, když vidíte, jaký klacek to třímá ve svých pařátech. Nemluví o tom, jak se šklebí. Zkrátka, to není jenom už nějaký obyčejný mnich, který tam žije a pracuje a tak vůbec. Vypadá to, že tenhle ten už je cvičený v boji, protože to, co má v ruce, to se jako běžně v rybářských potřebách nebo tak neprodává, víte? No to asi nebude na rybaření, ačkoliv ten hák je tedy pořádný. Na jedné straně čepel a když vás zasáhne 20 HPček dolů. Ale zajímavé je to, co má na té druhé straně. Je to jakási nádoba, ze které uniká takový modrý plyn. Ten sám o sobě vás nezraní, ale jakmile vás zasáhne, jakmile se nadýchnete toho plynu, tak vás to omámí a zpomalí. Najednou se dokážete pohybovat jen velmi pomalu. A to může být naprosto fatální, protože potom vás obklíčí nejenom třeba tenhle ten jeden, ale i spousta jeho kamarádů, umlátí vás, protože nemáte šanci jim utéct. Ten plyn je asi to nejnebezpečnější, co tenhle ten ďábelský mnich má. A je třeba se mu za každou cenu vyhnout.
není dobrý. Sakra, házej sekiry. Tady dole to dlouho nevydržím. Musíme pryč. Moment, využijem těch sudů, no jasně. Jen pojď. To není dobré. Podívejte na toho hnusáka. A dokonce i když je po něm, tak než ta hůl zmizí, tak pořád z ní uniká ten zpomalovací plyn. Možná, že kdyby to tady bylo bezpečnější, mohli bychom si to ukázat. Zkusíme si toho jednoho nechat a ostatní nic neškodíme. Tak. Podívejte na to, nemůžu se skoro hnout. No, teď už to koukám, nefunguje. Ale když vás tím zasáhne a v okolí je spousta jiných monster, to je potom hodně zlý. Máme štěstí, že jsme to zvládli. Jako jeden z nich. Ale tohle nevypadá jako zrovna nějaká modla na úrovni křesťanských klášterů. Spíš nějaká zvrácená socha. Kdo ví, co ty monstra tady vlastně uctívají? No, půjdeme dál. Anděl. Takovou suchu bych tu nečekal. A sakra, je čas na kartu. To je konec. Ale ne tak úplně, protože nám stále ještě chybí několik předmětů na zničení a hlavně dvě tajné oblasti.
Jo, a ještě je tu jedna věc. Všimněte si, že máme extra 20 k zlatu. Jak se to stalo? No, to si musíme povědět. Za určitých podmínek je totiž možné získat z těla monstra takovej speciální drahokam. A vlastně jsou dva typy. Drahokam a takovej prstýnek. Ten první předmět, který přidává 15 extra zlata, je možné z těla dostat, když na něj několikrát opakovaně použijete tu hlavici, painkiller zbraně, a budete si to tělo jakoby přitahovat. Po nějaké době, po několika přitažení, ale musíte být rychlí, jinak to tělo prostě zmizí, tak z toho těla vypadne zlatej prstýnek za 15. A druhá možnost, to je to, co jsme získali my, za tu 20, to je drahokam, který vznikne v případě, že nějakou explozivní zbraní, může to být třeba i sud nebo granátomet a tak, rozstřelíte mrtvé tělo monstra, které se nachází momentálně nad zemí, jakoby ve vzduchu. Dá se to celkem snadno docílit, když například nasypete spoustu granátů mezi skupinu nepřátel. Ty granáty vyhodí nahoru, no a další je třeba rozsekají a drahokamy už se sypají. To je šikovný. Takže to jsou takový dva extra drahokamy, dvě cennosti navíc, a jak je možné je získat. Pamatujete tady nahoře, na tom ochozu, na ty dvoje zavřené tehdy průchody? Tady je první z nich. Tohle vlastně vede do patra toho prvního nádvoří. Tady jsme ani nebyli. Podívejte na to. To je hotová pokladnice. Haha, kolik jich tu je, těch truhel? Tohle je zrovna ten zajímavý případ, kdy se tajné oblasti otevřou až po odhalení exitového portálu. A to ještě není všechno. Tady jsou další truhly. A tady už to končí. Ale nám chybí ještě jedna tajná oblast. Vrátíme se tedy zpátky. A pamatujete, byly tu ještě jedny zavřené dveře. Dokonce z nich vypadl zapálený sud, když jsme tady byli. Tahle tajná oblast už je podstatně menší, jenom dvě truhly. Ale i to se hodí. A co říkají statistiky teď? Hahaha. Je to tak, lidi. Karta bude naše. Moc dobře. Vrátíme se teda zpátky dolů. A můžeme jít do exitu. Ta obloha. Ten déšť. Je to zvláštní místo. Dívejte tamhle na tu fresku. Vypadá to jako nějaký drak. Velkolepé místo. Ale tak zkažené a nasycené tím zlem, jo? Hruza. Takže pojďme pryč. Ráda. Tohle vyšlo naprosto dokonale. Spěch. Svět se pohybuje dvakrát pomalej.
čekají nás katakomby. Naším úkolem bude zabít všechno monstra. To by nemělo být těžké, ale ono to trošku problematické být přeci jen může. Takže myslím, že bychom si na to měli koupit tuhle tu kartu. Peněz máme opravdu hodně, takže si to můžeme v pohodě dovolit. No a příště se vydáme do katakomb.